Ono je potřeba si říct jednu věc. Tady lidé v téhle zemi, a to bych řekl, že je možná jeden z největších problémů, který vůbec máme, že ztratili důvěru v politiky. A to zcela oprávněně. Ti politici je zklamávali jeden po druhém. Vždycky vznikla nějaká nová strana a zase se zjistilo, že je to úplně to samé, že je to nějaký podnikatelský projekt někoho, kdo chce uzurpovat moc a vydělávat na tom peníze. A ti lidé už prostě se propadli do určité skepse a nevěří téměř nikomu. Okamžitě jsou podezřívaví vůči každému novému subjektu logicky, který tady vzniká, protože už byli opakovaně zklamáni. A tady v podstatě lidé nezažili politiku, kterou dělá Viktor Orbán, kterou dělá Donald Trump, kterou dělá Giorgia Meloni. Prostě říkat ty věci na rovinu, říkat ty věci tak, jak jsou, v momentě, kdy se něco pokazí, tak se nevymlouvat, ale říct, prostě pokazilo se to z toho a z toho důvodu, to se v životě stává, musíme se hold z toho poučit a jít dál. No není přece ostuda říct, něco jsme nezvládli. Jo, vemte si Anders Tegnell ve Švédsku, když řekl, že nezavede roušky a nezavede lockdowny, tak měsíc potom nebo dva měsíce potom na tiskové konferenci se omluvil za to, že nezvládl ochranu seniorů. Naprosto regulérně do televize se omluvil a řekl, že na to si příště musí dát pozor, ale že roušky a lockdowny stejně nezavedou, protože prostě to k ničemu není. A ten Anders Tegnell prostě tím si získal obrovské sympatie těch Švédů. To, že se něco nepovede, samozřejmě, že se nepovede všechno. Ani v momentě, kdy my bychom byli o vlády, tak by se taky nepovedlo všechno. Ale ti lidé si zvykli na to, že jim ti politici neustále lžou, že neustále obelhávají, že jim neustále věší buliky na nos a nejsou schopni chlapsky říct, to se povedlo, to se nepovedlo. Prostě začít tu politiku dělat reálně, bez nějakých neustálých výmluv, bez neustálého útočení na to, kdo je horší, kdo je lepší. Já když sleduju televizní debatu, tak to musím po 5 minutách vypnout, protože ti politici tam vůbec neřeší jak si to, co potřebují naše lidé a co by bylo dobře udělat pro tuhle republiku. Oni tam řeší jenom to, kdo je větší lump, oni se hádají, jestli je větší lump Rakušan nebo Bartoš, nadávají na sebe, vyčítají si to či ono a v podstatě mě to připomíná Pavlačovou hádku. Vůbec se tam neřeší to, co tahle země potřebuje, jenom mezi sebou, aby ukázali, kdo je horší. A tohle to je prostě politika, ze které ti lidé jsou unavení a znudění a já je naprosto chápu, protože já sám to musím za 5 minut vypnout. A to je v podstatě byla jedna z mých motivací, když jsem vstupoval do politiky, přinést nový styl, razantní, rázný, upřímný, se vším všudy prostě. Nepovede se něco, řeknu, že se to nepovedlo a řekneme prostě, omlouváme se, pokazilo se to, poučíme se, jedeme dál. Takhle se má dělat politika, prostě říkat to na rovinu chlapsky a bez nějakých neustálých výmluv a bez nějakého útočení na ty soupeře. Jako, já tady nebudu říkat, že je Babiš špatný a Fiala špatný a že tamhle mají korupční aféru a tak dále. Oni se jenom předhánějí tím, že Babišovi vyčítají Čapí hnízdo, Fialovi vyčítají tamhle dotace na posilování ženský, posilování roli ženských organizací v procesu demokratizace Barmy. To je nesmysl samozřejmě, ale takhle on to pojmenoval, ten projekt mimochodem, ale to není podstatné, prosím vás pěkně, to všechno, co se tady děje, to, když se budeme hádat jenom, kdo je větší lump, tak se nikdy nikam nedobereme. Prostě to podstatné je kritizovat konkrétní věci a nabízet řešení, jasné konkrétní řešení jednotlivých problémů, které před námi stojí v energetice, ve školství, ve zdravotnictví, v mnoha a mnoha dalších oblastech, v dopravě. To jsou všechno věci, které my tady máme, kdy ta republika stagnuje, nikdo ty problémy neřeší a ti politici se jenom hádají mezi sebou. A já se vůbec nedivím tomu, že ti lidé už jsou z toho znechucení a unavení. Takže spíš používat argumenty ad rem než ad hominem. Přesně tak, to je základ prostě. Dával jsem pozor minule, víš, jako všiml jsi. Naprosto, krásně jsi to chytil, to je dobře, Petře. Prostě v momentě, kdy se budeme bavit o věci, o tom, jak řešit konkrétní problém, tak to nás může někam posunout. A ne to, že budeme říkat, Babiš ukrad 50 milionů a Fiala ukrad ještě tamhle možná víc a podobně. To jsou všechno hádky, které téhle zemi nepřinesou vůbec nic. Jo. To jsou zbytečné tlachy, které vlastně ukazují, že snaha těch politiků není pomoci téhle zemi, ale jenom hrabat si politické bodíky pod sebe a dehonestovat svoje politické oponenty, nic víc.